Každý správný muzikant ví jedno základní pravidlo. Aby jsme byli viděni a slyšeni. A protože skvělých českých kapel je pořád hodně a není o všech vidět, tak jsme se rozhodli, že zkusíme nějakou vybrat. Zkrátka, jestli máte hezkou písničku, pošlete nám ji a my, pokud to půjde, tak vás třeba vybereme a zkusíme vám pomoct tím způsobem, že vás vezmeme na tuším 16 koncertů na jaře v roce 2018. Bude to taková ta takzvaná předkapela, náš host. Tak to zkuste. Já bych poprosil Pavku, aby vám řekl, kam to poslat. Je to e-mail info@soundmachine.cz, soundmachine.cz. Neváhejte a zkuste taky štěstí, protože vám to třeba přinese štěstí, nebo nebude přinese to štěstí? Jo. To je otázka, no. Protože hrát s hrůzou... Super.